Ahoj ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u, tuším, 49. dílu Let's Play modovaného Minecraftu Feedbeast a Nič. A dneska se vrhneme na Steve's Cards, vozíčky, vozíček, uděláme si prvně farmu na dřevo a později možná i na, na další věci, ale každopádně dneska si uděláme vozíček, který nám bude těžit dřevo. Tak. Jdeme na to, jdeme na to, co na to potřebujeme. Tak já tady koukám, že mám ještě starý crafting, crafting připravený. Já si tady takhle otevřu. Uh, věci na to, Steve, na ten Steve's Cards. Uh, úplně základní věc, kterou potřebujeme je card assembler. To je úplně ta nejdůležitější, nejzákladnější věc, protože v té, v té se vyrábí ty vozíčky takže tu si musíme vyrobit, ale na ní potřebujeme tyhle ty simple PCB a těch budeme potřebovat relativně dost, takže není problém si udělat Tak, tak, stack, no, uděláme si dva, ono se to nestratí, materiál na to máme, v tom bych problém neviděl, tak a teď se můžeme udělat ten karta jeden a někam ho musíme umístit, někam ho musíme umístit, protože v něm budeme vyrábět ten vozíček, k, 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 kam ho dáme On potřebuje v podstatě jako energii, a se ho dáme sem, jako energii pouze pouze uhlí, nic jiného. tak a tady máme eh, rozhraní kde si zeskládáme vozíči dohromady no nebudu to teď nějak vysvětlovat solo, vysvětlí, vysvětlíme si to postupně při té výrobě a jako základní věc na ten vozíček potřebujeme samotný vozíček, že to je jasný. Jsou tři typy, základní dřevěný, pak je železný a pak je tady tenhle ten Rainforest. Oni mají, rozdíly jsou v tom důle, hlavně modulár kapacita, jo? což znamená, že čím vyšší kapacita, tím více modulů tam bude moct vložit. My si uděláme samozřejmě ten nejvyšší, protože na to máme matroš. Byť potrvá ten crafting možná trošičku déle, ale ne až zas o tolik. Takže začneme s tím letím. A jak vidíme potřebujeme na to, na to reinforced metal, který se vyrábí přepálením stabilizovaného metalu a ten se vyrábí takovýmhle způsobem. No a na to my potřebujeme eh, převážně tyhle Hardener i Reinforced, Ty bude potřebovat hodně, což je eh, přepálený Rav Hardener a ten se vyrábí z obsidianu a z diamantu. Uděláme si tak, Uděláme si tak. Ten nám možná zatím bude stačit. A provedeme eh, rychlo, rychlo, přepálení. V této peci ono nám to krásně odejde. Odejde eh, zpátky do systému. Tak, jdeme dál. Říkal jsem, že budeme potřebovat přepálit tyhle ty stabilizet metal, takže já si budu muset je vyrobit samozřejmě, to znamená, že potřebujeme, nevím kolik teď budu potřebovat, uděláme si jich nějaký trošku větší množství. Potřebujeme hlavně tyhle ty meše, takže takhle. Uděláme si jich 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, já už nemáme Ironberry. OK. Okay, to vůbec nevadí. Tak, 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 tak. Těch můžeme, těch můžeme udělat takhle víc. A jdeme zpátky na tu výrobu tohohle toho matrošu. Tak, tak, tak. Ještě teda uděláme 4, 5, no uvidíme, když tak dovyrobíme. To není až takový problém. Tak. Jdeme dál. Teď potřebujeme teda samotný stabilizet. Na to bychom měli mít všechno. Takže komplet provedeme výrobu. 30 jich máme, jo. 30. No, no uvidíme. Ale jo, ono asi z toho vyrobíme jenom ten vozíček. A ty další věci. No, přepálíme to. Přepálíme to. Tak, teď se teda můžeme vyrobit ten Vozíček. Ještě potřebujeme tyhle ty kola. Dvě, jedno, druhý a samotný vozíček. Máme. Krásná práce. Tak, máme vozíček. Ten si můžeme vložit do toho assembleru. A už se nám otevřelo rozhraní. Tady je samotný holý vozíček. Vozík. A musíme vložit motor. Pak musíme vložit modul. Jestli záleží na tom, co ten vozíček bude dělat, on umí víc věcí. My tam dáme drill na, nebo pilu na dřevo a ještě storage a další věci. Takže prvně si uděláme tu, ten motor. E, motoru je zase několik typů. E, jsou na pevná paliva, jsou na, já teď, ty tady hledám, Jo, na pevná paliva jsou na solár, jenomže to se nám nehodí kvůli těm stromům, protože stromy stíní, takže by ten vozíček neběhal. E, pak ještě na tekuté palivo. Mm, ten tu teď nevidím, každopádně někde tu je skován. Ale my si uděláme na pevná paliva a budeme spalovat nejspíš čerkou. Takže potřebujeme tenhle ten motor. A na ní nemáme pistny, jasně. Takže pistny si vyrobíme to není až takový problém tak coal engine tak výborně můžeme si dát motor tak máme motor na pevná paliva tak teď potřebujeme tu pilu a zase je několik typů pil e, základní basic která má diamantové e, diamantové čepele potom je tam e, to je Basic wood. Eh, pak je tvrzená, která je z toho přepáleného eh, metalu, nebo tady ještě eh, Subblady. a pak ještě je ještě nerozbitná, to je tahle tak glady. Nebudu to radši ani číst. A já teď přemýšlím, jestli bychom to nedokázali vyrobit. Jo. A jak se vyrábí tenhle ten metal? Diamantový blok, stabilizovaný metal, Glowstone by nebyl problém a i ajo. no, možná bychom to taky dokázali udělat tak moment, zkusíme to zkusíme to vyrobit tak, my jich potřebujeme tady potřebujeme 4 a vyrábí, jo, vyrábí se po jednom takže na čtyři budeme potřebovat eh, 12 I of Gladator glagato, Glagador <laughs> 4.12, jo, jsme říkali. To znamená, že 12 a Fender. Jo, a já nemám, jasně, já si musím rozbít blaze. Ale těch máme taky dost, takže si jich takhle rozbijeme. Dva staky. Eee, macerátoru, by to mělo jít? Nebo ne? Jo, tak macerátoru to nejde. Ono to, nebo, no moment, Jasně. Proč já... Nesmysl. Když tomu, když se to dělá takhle. Tak. Pojď. A můžeme teda si udělat to, ten eye of. No, já už to se mi tady zavřelo, protože já to mám tady spojený. Spojený, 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 spojený dohromady s tím ME systémem, to vyhledávání. A s nej. Tak, teď hledám, kde to je. Nerozbitný, tady. Je to on, jo. Tak, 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 A říkali jsme 12, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Výborně. A to, by, to, bychom měli tohleto. Nebo, nebo ještě teda respektive ne, teprve to bude mít. Doufám, že budu mít dost gastýru. No, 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 to taky možná, že nebudu mít dost. Uh. No, uděláme si, uděláme si to, uvidíme. Jo, a taky houby. 21. Tak to, to by nám mělo vít, ale otázka je, jestli já budu mít dost těch gastýru. Mm -hmm. To jsem nevymyslel. No jasně, že já nemám. No nic, tak to si můžu vyrobit příště. Tak jsme tady začali vyrábět tenhle, ale bohužel, tak si můžeme udělat maximálně teda ten uh, hardenet. Který je z těchhle těch připálených metalů, to by neměl být problém. A jo, a na, to, na, něj mi potřebujeme buď ten basic, anebo teda jít udělat si tyhle ty hardenet. Jo, to, to se děláme takhle. Takže budeme potřebovat hlavně uh, Cutting. na to potřebujeme tohle a ty PCBčka, ty máme vyrobený, tak a teď tohle je vyrobit, tak bezva. Tak to máme, tohle vyrobený, teď potřebujeme tyhle ty subblady, pět jich tam, e, pět tam bylo tři, čtyři, teď nevím, jestli jsem jich vyrobil pět, snad jo. Tak a jo, a máme, máme, modul připraven. Tak. Výborně. A to máme tvrzený. Teď budeme potřebovat storage. A attachment, uh, uděláme si storage prvně. To znamená, že potřebujeme bedny, do kterých se bude ukládat to dřevo vytížené. A Těch je ta, tak zase několik typů, já se tady na to teď dívám, hledám, hledám, tak. Přední čestku dát nemůžem, protože tam máme pilu. Můžeme dát internál čestku, každopádně na to potřebujeme tyhle ty čest pejny. Potřebujeme jich relativně dost, tak si jich takhle vyrobíme aspoň pár staků. Tak. A můžeme si vyrobit tu internál čestku, jo, ještě potřebujeme potřebovat tyhle ty čestloky. Takže si zase uděláme ale tři staky. A teď můžeme konečně vyrobit tu internál. To potřebujeme jednu, budeme potřebovat. Budeme potřebovat boční čestky. Ej, jo. A tohle máme vyrobený, tohle potřebujeme vyrobit. Hmm, nevím, kolik jich uděláme, uděláme jich, ale takhle. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 třeba. A kde to mám? Boční čestky tady. Tohle bychom, dejme kdy, tomu, měli. Ještě potřebujeme tohleto. Zase si jich uděláme nějaké množství. To by zatím mohlo stačit. Tak a teď si můžeme konečně udělat ty bedny. Tak, boční čestky. A ještě horní čestku, protože tam máme taky volný slot. Jo, nám chybí jedna, tady ta velká. OK. Tak, horní čestka máme. Tak, může tam taky vložit. Takže horní čestka, boční čestky a vnitřní čestka, to tam být musí, myslím. Tak a teď, uh, addons, tady se přidávají potom nějaký moduly, tam, ty tam dávat ani nebudem, ale co si tam přidáme, tak je uh, fertilizer, což je urychlova, urychlení růstu, tam pak budeme muset dodávat bone meal, fertilizer, fertilizer, kde pak já ho tady, tady ho vidím, tak, bone meal, to máme, to máme, měli bychom mít na to všechno, ano, fertilizer máme, krásná práce. Tak, vložíme ho do attachmentu a můžeme, můžeme si nechat vyrobit vozík. Já se tedy kontroluju, abych na nic nezapomněl, ale určitě mám všechno. Tak a teď mi to píše, že ten vozík se bude vyrábět 48 minut. Jo? Jenom tady musíme vložit uhlí. Možná by stačil i čerkou, protože toho máme nejvíc. Předpokládám. Můžeme to pičer kolem, můžeme to pičer výborně. Takže budeme to pičerkoulem. Tak. A dám vyrobit a já střihnu. Nebo tak, necháme ho vyrábět. Ono se to bude samozřejmě 48 minut vyrábět. Reálního času. Každopádně, co my teď potřebujeme ještě. On je noc. Můžeme se jít vyspat. Do našeho, do našeho pokojíčku. E, potřebujeme koleje, samozřejmě. Takže si můžeme jít vyrobit a položit koleje. Nebo vyrobit. Vyrábět nebudem, protože tady se vyrábí trošku složitěji, ale já je naštěstí... Já je naštěstí mám natížený nějaký, nebo mě natěžila query. Vezmu si takhle radši dva taky. A ještě budu potřebovat uh, Advanced Detector. Directional, ne. Ne. Tady ho nevidím, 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 protože jsem asi slepý Routing. Aha, tak se to radši napíšem. Detektor obyčejný, kde je ten Advance? Aha, mi to nenapsalo. Aha, dobře, tak ještě jednou. Tady, je Advance Det Det Detektor Rail. Jo, já zase nejsem v craftingu vlezlej, co? Tak, ještě jednou. Tak, ten potřebujeme. Výborně. Tak, to bychom měli mít vš víceméně všechno pro tuto tu chvíli. A uděláme si tady trošku delší dráhu, aby těch, aby těch stromů bylo víc. Aby ta farma byla účinnější o dost. Tak, já se tady poblíž dám. Um, tyhle ty detektory Rail Advent. dám si tady dva, protože budeme potřebovat uh, vytahovat z vozíku a nakládat do vozíku to znamená, že uděláme si takovou pěknou dráhu. <coughs> Pardon, dráhu. Jeden detektor, druhý detektor, mezi to dám teda už normální kolej. Tak. A tu přemýšlím, aby nám tady nezasahovalo, ale asi ne, to by neměl být problém, takže hned můžeme takhle zatočit. A jedem. Uděláme rovnou tráť. Tak. Šup. A jdem. Už mi to furt vynechává jeden. Jo. Tak budem couvat. Jo, už jsem se že mi do, dojdou koleje brzo. No, nebudem to přehánět. Takhle pěkně zatočíme a uděláme... Uděláme hned zpátky, když tak pak tady budu mít aspoň místo pro další farmu. Tak, a ty stromy budou růst po bocích, To znamená, že potřebujeme tady blok, tady blok na strom. A když tady zatočím, tak bude strom tady, tady. Tady bude prázdné místo, jo. To je plítvání. <kly> Takže strom, strom, takhle by to mělo fungovat. Se pěkně vrátíme zpátky. Ještě, že ty koleje mi tak kvery natěžil, jo, ale to by zase takhle nevychází. To mi zase takhle nevychází, no, to by to asi fungovalo, ale blbě. To by se mně vůbec nelíbilo. Tak to uděláme, tak to uděláme širší. Tak to uděláme širší. Šup. Ještě, že kopem tak rychle. To znamená, že uděláme o jednu kolej Širší, jo, to znamená jeden prázdný, jo, takhle. Tak. A ještě budeme potřebovat šup, ještě budeme potřebovat ti, už to mám, nemám, šup, šup, jo, tak. A budeme potřebovat ti ještě dvě další věci, které si teď vyrobíme. Koleje už ne, koleje si můžeme uklidit. A budeme potřebovat... Já se tady vrátím zpátky do toho. Do toho Steve's Cards. Tak, a budeme potřebovat... Uh, external distributor. Budeme potřebovat dva. Já zase nejsu. Tak, znovu. Budem potřebovat jeden a druhý. A budeme potřebovat... Liquid Manager, ne, Cargo Manager, tak, jo a na ně potřebujeme, uh, budeme potřebovat zase dva Cargo, Cargo Managery, jo to, ten Distributor budeme potřebovat jenom jeden, no nevadí, jeden si zkováme pro, pro příště, každopádně ty Cargo Managery potřebujeme dva v každém případě, tak, takhle, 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 co se můžeme udělat, tak, to není problém. Výborně. Tak, cargo manager, tak, tak, tak. A e, dva, tři, čtyři, myslím, tak na jeden, raz, dva, tři, čtyři. Bylo to tak. A předpokládám, že jo. Jeden a druhý, jasně. A teď už si konečně můžeme, jo nemůžeme, ještě musíme tyhle ty velký. Kolik je to potřebujeme? Kde to mám? Tady, cargo manager. Potřebujeme dva. to znamená, že potřebujeme osm velkých. Ale nejdřív uděláme těch těch, takže osm těch. letěch. dohromady 16, protože určitě, no, uděláme 8. 4, 5, 6, 7, 8. Tak, a na ty velký potřebujeme, jo. Vlastně to samý. 1, dva, tři, a už mi došli. OK, musíme si vyrobit další. Další stak, tak a jeden. pokračujem. Čtyři, pět, šest, sedm, osm. Bezva. Teď už by to mělo jít vyrobit ti. Jeden a druhý. Super. To se tam může mít umístit. A já už tam pak jenom dotáhnu MS systém kabel, tady, tady mám kousek, naštěstí od této farmy, takže to nebude problém. Tak, Cargo Manager. Jeden a druhý. Je to tak. Určitě, budu potřebovat. Vytahovat nebo dávat? Tak moment, teď se musím trošičku zamyslet. Uh, budeme nakládat a vykládat. Jo, a v jednom manageru bysme. Určitě, no, musíme určitě, jeden manager použít na vykládku, jeden na nakládku. No, to si každopádně vyzkoušíme. A tenhle ten external není připojen k žádnému manageru. Je takhle, to musí být odspodu, jo. To je jako fakt. To je jako fakt, myslíte vážně? Že musí být tady? Aha, tak musí být ve spod. No, tak nic, tak využijem aspoň i ten druhý. Uh, no a to už si udělám, to už si dělám postřihu. Já teď každopádně počkám, až se mi vyrobí vozík. A jakmile bude vyroben, tak se ozvu zpátky. Tak, jsem zpátky. Zbývá půl minuty a vozíček bude vyroben. Tak si na to počkáme, jinak zase začíná samozřejmě nos, tak se skočíme ještě vyspat a půjdeme si to tam zprovoznit. Tak 99%, no tak šup, ať už to je. A jelikož máme už farmu vlastně na dřevo, čerkolu máme hromadu, myslím, že přes 60 tisíc, máme i hromadu kostí, takže bone meal taky není problém, tak by nám to mělo, mělo fungovat velice, velice účinně a hlavně samo bez, bez našeho přičinění, potom bez údržby. Výborně, tak máme super čupr vozíček. Tak, teď teda se ještě vyspíme a valíme tam. Tak, šup. A valíme tam. Vezva. Mělo by to být, tahle farma přes ty Steve's Card by měla být účinnější než než přes farmbloky, farm bloky, takže aspoň teda jsem, to, jsem z toho tak pochopil. Tak kamaráde, já ti tady takhle umístím. Ano, tak. A my mu zatím vložíme věci ručně a pak si tady společně nastavíme, společně nastavíme tyhle ty automatické naplňování a vyprazňování. Tak. Že. Aby jsme v tom neměli bordel. Takže. prvně tam dáme. E, Jo, fertilizer. Jasně. Takže tam dáme bone meal. Ono nám to převede na hnojivo jasně, to se pak doplní, to se pak doplní automaticky. Saplingy tam musíme dát. Tady a musíme to naplnit palivem základním. A už by měl, už by měl vozíček sázet a při další cestě bude i hnojit. Nejspíš. Každopádně, my si teď tady nastavíme. Um, máme tady ty uh, storage. To jsme si vyráběli a oni mají na každé straně různé barvy. My máme stranu modrou sem k těm railům. To znamená, že na modrou stranu si nastavíme, na jednom si nastavíme modrá strana a dáme si tam plnění, ne, dáme si tam vyprazňování čestky ven. Tak, tady, tady to ještě změníme, tam je jiná barva. Takže z modré strany mi často bude vyprazdňovat e, všechny sloty z vozíčků, co tam bude mít. Já doufám, že mu to nezebere. On, ono teď to asi nebude brát nic, protože. No, bude. Jo, nezebralo to nic, protože nic neměl a. Ano, tady odsuď by to brát nemělo. Výborně. Tak, a tady my si nastavíme. Tady já zase zmíním barvu. Uh, nastavíme si naplňování palivem jo, je to tak naplňování palivem, to znamená, že si dáme uh, plnění motorů a jo, tak já tady vlastně musím mít dvě modrou a chtěl bych tam ten storage slot, torches explosives, arrows seeds, fertilizer tak, ano, plnění, plnění hnojivem tak a tak, jo. Výborně. A teď si nastavíme tady e, věci, aby nám sem šly. Já jenom musím nastavit, mám tady pod těma. E, no, já stejně zprotu ten název. Se schválně ještě podívám, ať teda, ať teda, to říkám správně. To e, jsou, to jsou, to jsou, to jsou, to jsou, to jsou. Kde to máme? Managery. Cargo Manager a pod ním máme ten external distributor a ten má taky barvy a mám tady ME systém ME kabel s, s export basem, to znamená, že plnění a v něm my si nastavíme, tady je fialová barva jo a tady máme barvu modrou ano, to znamená, že nastavíme si fialová barva tady a spojíme ji s modrou tak a tady si nastavíme, že chceme plnit. V postacích, jo, a já u sebe nemám teď ty věci, takže já tam ještě zaletím. Potřebujeme ten čerkoul a potřebujeme bone meal. Samozřejmě, že? Takže potřebujeme bone meal jeden. Tak a jeden čerkoul. Výborně. No. Ale už nám to dokonce sklízí z pramy. Tak, potřebujeme, aby nám to plnilo. Čerkoulem a bowlmílem. Teď, teď doufám, že to nastane tady správně. Jo, plnění. Čerkoul. Aha. Počkej, ale já bych chtěl... Já bych chtěl ale bowlmíl, aby jsem šel. Jak já to udělám? Já si se sem ho budu muset tvořit asi ručně. Aha. To je problém. To je trošičku malý problém. Jasně no, protože mi to tam dává uh, od prvního toho. Tak já si ten bone meal tady takhle budu muset, budu muset vzít několik, tohle nechci, několik staků. Ale co mi to dává, že to se furt tady mění. Tak, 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 ne. <laughs> Ježíš Maria, ty mi dáváš tady trápení tak, ještě, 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 tak, snad to bude, snad to bude dost na zaplnění a doufám, že potom mi to tam ten čerku, bych to musel ještě tak vyřešit ještě jinak. No, no uvidíme. Takhle. Já to musím vyměnit takhle ručně všechno. Aby ho, aby ho to plnilo, aby ho to plnilo ten vozíček i bon mílem. tak bych si tady musel udělat ještě jedno, jedno plnění zvlášť, no. Pokud by to nefungovalo, tak jak bych, tak jak bych chtěl. Tak, už to bude. Doufám, že jakmile to bude odebírat, tak okamžitě to ten meal sem dá. To uvidíme. Každopádně, vozíček teď je. Není naplněný, samozřejmě. No, naplnilo to akorát Sakra! Creep po potvorácký. Já jsem se ho lek. Oje, oje, já to tady budu muset celý spravit. Tak ještě udělám střih, já to opravím. A pak se ozvu zpátky. Tak jsem zpátky, tak to už to mám opravený správně, takže ho znovu spustíme dám sem ty saplingy a dám sem takhle uhlí na první spuštění a zbytek mu nechám ještě tak doplnit cestou. A on to tady krásně by měl všechno pokácet, teda doufám. A uvidíme, až pojede zpátky, jestli se zvládne vypráznit inventář a, a, a doplnit, doplnit palivo. Tak, chviličku vydržíme. Tak co kamarády, jdeš nebo nejdeš? Sekáš věď? jasně. Sekej, sekej. Jo, to z těch stromů Oho, ho, ho. Tro... Jo, jasně, no on to kácí komplet, tak je to spojený. On no, to nevadí, aspoň to bude rychle jác. Rychle jác. Jo, jo, jo. jede je to komplet úplně celý. Super, tohle by mělo teda produkovat hodně, hodně, hodně saplingů a hodně, hodně dřeva. Mě hlavně o ty saplingy, protože spalujem, protože spolujem v, no, no, jo, už máme přes tak, v tom fermentu. Tak, budeme čekat nebo to mám střihnout? Já to asi střihnu, až bude na cestě zpátky, tak se ještě ozvu, protože to ještě potrvá asi možná i pět minut. Takže ještě chviličku. No, už je na cestě zpátky. Malou chviličku a hned uvidíme, já ho tady zastavím a podíváme se, co má, co má v čestkách a jak je na tom s palivem. A pak zjistíme, jestli doplňuje, ale mělo by to fungovat. Mělo by to takhle fungovat. Eh, dobře, já tady se jenom dívám kolem sebe, aby se tady neobjevil další creeper potvora. Tak, on nám cestou sem nasází další saplingy a pak už bude jenom uh, veškerý saplingy navíc vykládat ven. No jasně, pojď, pojď, pojď. Nic se vlka neboj, kamaráde, pojď. No, kousek ještě. Šup, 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 šup. Tak, ještě pojď. Tak a vrknem se. Co máš? Trošku uhlí, něco saplingů a wood. Tak já se tady posunu. A teď vykládá všechno. Ano. Má vyložíno. A má prázdno, jo. Takže já si teď posunu. A měl by doplnit uhlí, a měl by i doplnit fertilizér, jestli. Jo. A doplní fe fertilizér -fer úplně doplna. A pak by se měl zase rozjet. OK. A jede. A tady, jo, ale tady, tady je problém. Tady já to budu muset dořešit. Continue after transfer. After transfer, turn back. Jasně, jo, jestli se má pokračovat, nebo jestli se má... ...vrátit. Hm. Já tady budu muset asi přidat ještě, ještě jednu... ...storage. Aby doplňoval bone meal zvlášť, protože... Nám se to tady cpe, nám se to tady cpe pomocí toho MS systému do jednoho slotu a dává nám to sem ten čerkoul, což je docela nežádoucí. Hm? No nevadí. Každopádně, každopádně, základní funkčnost máme a už by nám to mělo dávat i dost materiálu, takže si myslím, že pro dnešek jsme Úkol splnili, takže já děkuji, že jste se dívali. Snad se to aspoň trošku líbilo. I s takovým lehkým vyděšením se dneska ty klipši, ty jsou potvory. Neřeknou, nezaklepou na rameno a řeknou: pozor, uhníru, repak, vybuchnou za zádama. Oni mě neublíží, že jo, ale, ale ničí mi tady věci. No. Naštěstí nezničil nic, jenom mi to rozbořil, musel jsem to celý postavit znovu. Takže ještě jednou děkuji, že jste se dívali, snad se to aspoň trošku líbilo a příště nevím, co ještě budem dělat, to si rozmyslím, každopádně se na vás zase těším, ahoj.